Ondro, máte za sebou rekordní sezónu, chycená penalta v playoff proti Kluži, pak vychytané čisté konto na Barceloně, několik rekordů v čistých kontech. Nemusel jste se někdy štípnout? Tak samozřejmě do té tomu nevěřím, tahle sezóna byla fantastická, jakoby pro mě, tak pro celý tým. Dokázali jsme něco, co dlouho nikdo nedokázal a toho si strašně vážím. Ukázali jsme tu sílu, i když spousta kluků odešlo, co byli lídři kabiny. Paradoxně se nám pomohla ta pauza v tom koronaviru, chytili jsme se, dotáhli jsme do titulu a ukázali jsme, jak jsme silný mužstvo. Dá se říct, že právě v té pauze se ta sezona pro vás zlomila? Určitě, tak každý ví, jak před tou pauzou jsme vypadali, že jsme dva zápasy prohráli, jeden remizovali, nebylo to optimální. Pak jsme vydechli, nabrali jsme kondici a vrátili jsme se zpátky tam, kde jsme byli. Jak je těžké chytat ve Slavii, protože moc střel na vás nejde, pak musíte vytáhnout skvělý zákrok. Musí k tomu golman nějakým způsobem dospět? Určitě, jak já z začátku jsem měl problém, že jsem hrál tu svoji hru nohama, ale prostě z jedné střely jsem dostal gól, za což spousta lidí mě tady odsuzovalo. Já jsem rád, že to nějak zlomilo, teď klukům pomůžu, že je ta jedna střela, že teďka se štěstím, že to chytím a začali jsme mě víc využívat v té rozehrávce, začalo se nám dařit a myslím, že to sehrálo už pořádně. Dá se ta rozehrávka ještě někam posunout, třeba na soupeřovou polovinu? Tak už všichni dělají srandu, že za chvíli budu jak stoper hrát vysoko, ale já si myslím, že tohle už je extrém a že při tomhle asi zůstaneme. Musí zaznít ta otázka. Máte strašně moc nabídek na stole. Zůstane Ondra Kolář ve Slavii v příští sezóně? Tak ještě rád bych tady zůstal. Chtěl bych se poprat o Champions League a dokázat něco, co jsme dokázali letos, ale uvidíme, jak to bude, ale já za mě bych rád zůstal. Díky za rozhovor.